Takže nazdar lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme další video z Eurotruck Simulatoru 2. Dneska ale nebudeme pokračovat v našem příběhu nebo v naší kariéře se Scanii. Budeme tady si dneska představovat nový Mante GX, který vyšel včera jako doplněk aktualizace 1.47. Takže si ho dneska představíme, podíváme se tady v konfigurátoru, co všechno se tady dá nakonfigurovat a zajedeme si s ním nějakou rychlou zakázku. Já jsem teda, mám tady ten svůj profil aktuální, takže nějaký pohyb v té naší kariéře tam bude, ale dneska prostě nebudeme jezdit ze Scanii, ale zajezdíme si s tím manem. Doufám, že tam nějaká rychlá zakázka tady s tím novým manem bude. Tak jo, takže jdeme na to. Takže jsme tady v konfigurátoru, nebo teda v tom prohlížeči těch tahačů. Jak vidíte, máte tady úplně všechny tahače ve hře a můžete si všechny tahače prostě prohlídnout, nakonfigurovat. Kdo by nevěděl, tak to jsem nechtěl, tak je to tady. V dole v menu máte prohlížeč. Prohlížeče obsahu můžete si konfigurovat tak návěsy, tak tahače, takže tady je prohlížeč tahačů. A my si dneska teda představíme tady ten novej Mante GX, který je úplně, ale úplně úžasný. Fakt se mě strašně moc líbí. Máme tady několik variant, je tady konkrétně tři varianty. Nejnižší kabina GN, pak GM a GX. My si asi podíváme rovnou na tu GX, jak můžeme vidět vevnitř, tak je tady samozřejmě i rozdíl ve výšce toho interiéru, to znamená, že když to přepnu na, to jsem nechtěl, tady na to GX, tak je tady vysoká kabina, takže super. My se teda podíváme ještě jednou, já si to tady resetu, tak super, takže na to GX-ko. Máme tady i několik typů podvozků, takhle klasickou 4x2, nebo 6x2, takovou jako long zadní zdvihatelnou nápravu. Tady máme prostřední otočnou, ale zdvihací nápravu. Tady taky, akorát nevím, aha, to je 6x2/4, to by mělo být podle mě to, že se připojí i ta prostřední náprava, když ji právě spustíme dolů, tak bude taky poháněná. Tady máme klasickou 6x4 a pak ještě pro přepravu nějakých speciálních těžkých nákladů máme tady 8x4, což teda vypadá hodně hustě a to bychom jednou mohli využít na tahání nějakých právě těch nadměrů. Tak dáme si tady tu 4x2, ale zase si to teda resetuju, ať se mě to tak super, ta základní konfigurace. Máme tady několik typů motorů, od 330 teda hustý, až po 640 koňovej motor. Měly by to být teda všechno nejspíš teda šestiválce, doufám, že se nepletu, ale měly by to být všechno šestiválce. Tak. Pokud vím, tak osmiválce dneska dělá už jenom Scania, co se týče evropských tahačů. Tak, máme tady i několik typů převodovek. Poprvé tady vidím různý výrobce, takže Alison třeba, nebo tady vidím ZF známý. Typmatic ani neznám, ale ZF je hodně známý. Takže, jak vidíme, tak je to tady až od úrovně třeba ty další až od úrovně 10, což je teda hustý. Základ máte vlastně tady ten Tipmatic. Tak, podíváme se do interiéru. I v tom nejvíc základním interiéru, tak máte tady ten digitální štít a všechno tady vlastně vypadá úplně stejně. Mění se to akorát v nějakých dekorech, nebo v koberečkách, nebo tady potah postele vidím, že se mění, takže až tak se to úplně moc nemění, což je super zpráva, protože aspoň už od toho nejnižšího stupně, co jste schopni si od jakýhokoliv levelu koupit, tak máte prostě jako kvalitní, plně vybavený interiér. Pak samozřejmě trošku změna je ten Individual Lion S, což máte tady třeba, vidím i koberečky, že tam je napsaný Individual S nebo Lion S. Což tady máme pouze jenom logo MAN v těch dalších. A jako líbí se mě třeba ty červený detaily tady kolem toho větrání, to je jako hodně pěkný. Takže si to jako necháme. Barva samozřejmě Golden Topaz, asi, jasně. Tak jako
Strašně hezká barva, já bych si normálně ten man asi koupil tady v téhle barvě. Já vím, že ta barva nejspíš bude všude, ale fakt se mně líbí. Tyjo, tak to je hodně černá. Ale ta Mystic Ocean taky pěkná. Comet Blue, já jsem totiž na modré barvě a i docela, takže Comet Blue, ale taky pěkná barva. Jako všechno jsou tady pěkné barvy, já mám teda rád ty metalický, takže Comet Blue jako za mě pěkná. Platinum Metallic, taky pěkná. Jako fakt pěkný barvy teda musím říct. A tohle jsou nějaký barvy, co jsou dostupné pro všechny tahače. A tady tyhle by měly být specifický právě tady pro tenhle tahač. Jo. No a podíváme se, co ještě nějakou konfiguraci, jde tady toho strašně moc nakonfigurovat. Já nevím, jestli to všechno prolezem. Tady můžeme vidět, že tady zase červený doplňky, Lion S, glossy, jasně, takže buď to matný nebo lesklý, tady ta maska, chromovaný logo. Podle mě, když tady je to přední logo a je chromovaný, tak a je, nebo je tady jenom jedna možnost, tak to je takový malý náznak toho, že nejspíš v budoucnu vyjde nějaký tuning pack na právě tahače MAN a potom tady bude víc možností. Tady máme jasně taky glossy. Jo, aha, to je jenom ale. To je jenom to pozadí toho loga. Zajímavý. Za mě samozřejmě největší pecka, tak jsou na výběr buď to halogeny nebo ledky. Ledky jsou už od úrovně 5, takže každý tam bude podle mě hned cpat jako ledky. Ale za mě je to super. Ale co jsem teda viděl srovnávací videa, tak už jako tady z tohohle, z téhle hry, z tohohle mana, tak bohužel tam zatím není žádný viditelný rozdíl na silnici, když ty světla rožnete. Jo, nechová se to jako ledky, nemá to tu barvu, takovou tu bílou, jako ledky prostě mají. Takže uvidíme, jestli se to do budoucna změní, jestli to třeba spravijou. Tak, tady můžeme nějaký spodní nosník si koupit. Bylo to docela pěkně. A tady je víc typů nárazníků. Třeba tenhle nárazník se mně strašně moc hodí k té 8x4. Jo, pak tady máme ještě ten Lion S, ten má takhle tady takovou tu lištu, tady má prostě dole v nárazníku v černé barvě. Tenhle má nalakovanou, OK. A pak tady máme samozřejmě ještě klasický plastový. Jako tohle nevypadá třeba špatně, a i to vypadá tak jako sportovně, jo, že to jsou takový rysy, který by mělo nějaký sportovní auto, jo. Ale tady tenhle, tak ten se mně strašně moc hodí prostě k té 8x4. Jo, nevím proč, on má podle mě i vyšší světlovou výšku. Jo, on nemá takovej ten lip dole. Takže to se mně strašně moc hodí tady k tomu. Pak ještě nějaký majáky na střechu, že jo. Aha, tady jsou Special Man majáky, tak to je hustý. OK. Možná uvidíme. Ty brďo, no tak ale to vidím třeba poprvé, protože majáky MAN normálně, nebo majáky nějakého výrobce třeba Scania tam nemá svoje majáky. Tak to je hodně hustý. Teda. Jo, takže je tady strašně moc jako velká možnost jako customizace. My tam teda dáme zpátky, to se resetuju. Jo, takže jsme si ukázali nějaký možnosti, vzadu tady máme. Jo, tady se mění jenom nějaký proužky, OK. Tak, tady můžeme dát takhle hezky ty zástěrky MAN. Co je tohle? Aha, tady je ještě takhle zadní nárazník, nevím, co to má přesně teda znamenat, ale buď to tam není nic, nebo je tam napsaný takhle MAN, OK. Dobře, tak, tady máme jasně Aerokit, to je to zadní, ten střešní deflektor. Tak, tady si můžeme dát dokonce nalakovaný ty zadní blatníky, tu vrchní část a tady by někde měla být ta spodní, jo, takhle spodní část ještě nalakovaná, takže taky jo, vypadá to jako pěkně. Tady máme dokonce, tady si konfigurujeme i velikost nádrže, to je taky hustý, to taky nevidíme normálně u traku, ale pak teda nemůžeme dát takový ty bočnice, aby to zakryli celý. OK, dobře. Teď když to změníme zase, když tam dáme tu 850, tak tady máme celý bočnice. OK, takže když máte tu větší nádrž, tak prostě tam nedáte kompletní bočnice. Zajímavý. Tady taky vidíme jenom plastový prostě tady ten rám toho čelního okna.
Tady máme takhle ten střešní nosník. Podle mě fakt jich tam bude víc, až bude dostupný nějaký tuning pack. Tak. A hlavní věc, teda to jsem málem zapomněl, tak hlavní věc jsou zrcátka. A zrcátka se dají prostě zaměnit za kameru. A potom v interiéru vám to tady dá takový krásný displej. Já to ještě schválně tady přepnu, takže buď to standardní zrcátko, a nebo takhle displeje. Což je velký masakr. Strašně se mě to na těch dnešních trakách líbí. Mají to třeba už například Mercedes nebo DAF, myslím, s tím začal. Pak přišel Mercedes, teď to má i MAN. Nevím, jestli to náhodou nemá i Scania v nějaké úplně nejnovější verzi, ale netuším. Ve hře to teda samozřejmě Scania jako nemá, jestli nám to načte, tak super. Jo, takže Scania to nemá, ale například i DAF 2021, tak ten už to má. To je jako super. Ale dá se to samozřejmě i u toho DAFa, se to dá změnit za klasický zrcátka, jo. Takže je to zase o preferencích jako toho majitele. Takže super. No nic, takže přesuneme se ještě do interiéru. Takže interiér jsme si nějak tak trošku ukazovali. Dáme si tam tu specifikaci Lion S. Tady si můžeme třeba dát něco na výdech klimatizace. A to je součástí toho takového interiérového DLCčka. Tady máme třeba vodu, tam je držák nápojů. Na zem si můžeme dát klasicky tašku. Tyjo, ta hezky jako ladí. OK. Tak, tady si můžeme dát třeba deku na postel. Jo, tady si můžeme dát nějaký polštář. Nahoře, co tady máme? Michelin, OK, můžeme si dát takhle, ale nevím upřímně, kdo by to dělal. To mě tam přijde zbytečně, když tam máme takový to klasický logo toho Mana. Tak volant máme buď to exkluzivní nebo Lion S. Tohle bude asi klasický, určitě z takové té purpěny, ten plastový volant. Tady máme kožený a tady máme Lion S, jo, prošívaný kožený volant, ten vypadá fakt moc dobře. Můžeme si tady dát klasickou takhle kulu na volant, ale to nikdy jsem si to nedával nikam. Nemáme tady žádnou možnost nějakého stolečku, jak máme třeba ve Scania, což jako zajímavý. Jo, my tady můžeme měnit jako sedačky aj. A tady je sedačka, ono to je teda blbě vidět, co to je, koberečky. Aha, no tak tohle třeba v žádném traku není, jo, v ETSkách. Tady máme standardní, no, exkluzivní, tak to teda vypadá hodně dobře. A podle mě zase říkám, až bude nějaký tuning pack, tak tam budou ještě jiný koberečky. Tak to je hustý. A tady máme sedačku. Mění to OK, mění to obě sedačky. Jo, mění to obě sedačky. Wow, tak to je ale pecka. Opět, tohle je úplná novinka, to prostě není, a teda všimněte si, že to mění i barvu těch bezpečnostních pásů. Tak to je ale velká pecka, protože to prostě nebývá. Tady máme klasickou látkovou sedačku, tady standardní koženou. Ta kožena tady nevypadá teda moc dobře, ale pak, když tady máme luxury leather, jako tady se mi to třeba nelíbí, jo, ta barva té kůže. Taková kaky, jo, skoro až. Ale teda ten Individual Lion S, tak to vypadá hodně dobře. To vypadá fakt moc dobře. Jo, tady to prošívání, i na té řidičové sedačce to hezky vidíte. No, tak teda musím říct, že novej man mě hodně, hodně překvapil. A wow, to je takový efekt zajímavý. A vypadá to, že ho asi někdy koupíme, protože až budeme mít teda jako, hele, pro mě priorita naše Scania, ale chci pak někdy rozšířit garáž o nějaký nový trak. Budeme zkoušet hodně traků v budoucnosti, až si budeme vybírat nějaký nový trak. Jo, chtěl bych zkusit i ten DAF. Párkrát jsem ho zkusil, ale zatím jsem s ním moc nenajezdil. Tady je MAN starší, ještě je tady Euro 5 MAN, ten starý, jo, ten má třeba, tady si můžete všimnout, jak třeba ta Euro 6 MAN, která mám pocit byla přepracovaná, tak jak má o dost kvalitnější propracovaný světlomety, než právě ta Euro 5. Jo? Ta ještě byla s 8 válcem, tady můžete vidět. Jo, takže
Máme tady třeba i tohle Volvo, jako Volvo se mně taky líbí, to neříkám, že ne. Ale dneska je to v Omanu, nebudeme tady žádný jiný traky si prohlížet. Jdeme teda zkoušet MAN, takže se podíváme na nějakou rychlou zakázku. Jestli tady nějaká schválně bude dostupná. Dáme si schválně tady filtr na ty many. A uvidíme, jestli nám to tady něco vyhodí, protože zatím teda tady vidím záplavu samých starých manů. Tyjo. Tak co? Jako on vyšel fakt včera, jo. A nic tady normálně není. Já se asi přepnu na můj testovací profil a my si asi projedeme. Já ještě zkusím možná refreshnout nějakým způsobem tady tu nabídku a uvidíme, jestli ta nabídka se fakt nezaktualizuje a nebudou tady i jiný many. A když tak bych se přepl na ten svůj testovací profil a tam si zajezdíme s novým manem, protože ho tam můžu koupit. Takže zatím. Takže jsem zpět a nakonec mě stačilo akorát posunout čas dopředu přes konzoli klasicky. Takže jsem to posunul o jeden den dopředu a už se mě tam objevily potom rychlé zakázky s novýma manama. A vzal jsem tady takovou super zakázku, povezeme klimatizaci, jedeme z Leonu do Gionu, je to nějakých 176 km jenom, takže to je úplně v pohodě. Máme teda tady 4x2 podvozek mana. Já bych možná na tenhle náklad i k tomuhle přívěsu vzal jako třeba 6x4 nebo 6x2, aspoň vypadá to líp, ale OK. Takovej návěs jsme asi taky nevezli ještě, takže si ho ukážem. Má teda i vpředu ředitelnou nápravu a vzadu jsou potom 4 ředitelný, nebo možná jenom 3, ale já si myslím, že všechny 4. Máme tady maják, takže to je super, ten si rovnou rozblikáme. Vepředu teda žádný majáky nemáme, ale tak to by ničemu vadit nemělo. Takže máme tady docela pěknou modrou barvu, ale myslím, že to není ta perleťová. To není ta metalíza. Jak můžete vidět tady ty ledkový světla, já tady rožnu, jo, takhle svítí ty ledky. Aspoň takhle zvenku uvidíme, kolik máme vlastně hodin. Máme 8 ráno, takže to ani v noci nepojedeme. Trošku teda, co je takový v ETS-kách nedodělaný, má to třeba i nový Renault, tak když máte zaplý denní svícení takhle a zapnete blinker, tak on problikává vlastně zároveň s tou bílou barvou toho denního svícení. Ale mělo by to být právě tak, že to denní svícení zhasne úplně a bliká tam ten blinker. Nevím, jestli to třeba není nějak možné, nebo jestli si s tím vývojáři pořád nějak nevědí rady, ale takhle by to právě mělo být. A takhle ono totiž zvláštně tak vždycky blikne, když tam se objeví ten blinker. Ale jako světla jinak za mě vypadají pěkně. Poslechneme si zvuk, anebo nejdřív se teda podíváme do interiéru, takže já ještě vypnu takhle elektroniku. No, zapalování. Nemáme tady ten Individual Lion S, ale máme tady nějakou vyšší specifikaci a i ty exkluzivní sedačky, jak vidím. Nejsou to teda kožený, jenom látkový, ale jako v pohodě. Třeba tahle konfigurace se mně hodně líbí, ten dvojbarevný interiér se mi hodně líbí. Tak, můžeme si teda zapnout zapalování a tady právě vidíme novou přístrojovou desku. Nebo ten digitální, jak třeba ve Škodovce říkají, virtual cockpit. Hodně se mně líbí, strašně moc. Asi nejhezčí grafika, co jsem zatím v traku viděl. Ani nový Mercedes se mi tak nelíbí, tohle se mně jako fakt líbí. A tady máme navigaci, můžeme si přepínat, já teď nevím, jak to mám navindovaný. Tady si přepínáme informace na tom digitálním štítu, ale tam určitě půjde měnit jenom velikost navigace. Já teď. Oh, ne, to je. To nejsou. Nevím, na co to mám, asi to nemám nabindovaný, takže to ještě tak zkusíme někdy jindy. Tady máme střešní okno a máme teda tady klasický zrcátka, nemáme tady ty kamery, což je trošku škoda, ale to bohužel je ta konfigurace. No nic, takže poslechneme si track, můžeme nastartovat.
Musím říct, když to takhle slyším, že ten trak má docela pěkný zvuky, protože to nebývá úplně zvykem u klasických standardních defaultních traků z ETS software. ETS, SCS software. Takže nebývá to úplně zvykem, bohužel, takže potom nějaký člověk je odkázaný na nějaký modifikace. Ale tady to vůbec nezní jako špatně. Jo. Ještě si teda ukážeme, jak zatáčí ten návěs. Jo, takže jak jsem říkal, přední náprava toho návěsu je řiditelná. A zadní teda vidím jenom dvě dokonce. Myslel jsem, že tři aspoň, ale teda jenom dvě nápravy. OK. Tak a třeba se mi líbí volant. Strašně moc v tom manu se mi líbí volant. Tak já vám teda zapnu zase kameru. Příjemný zvuk blinkru. To je taky docela důležitá věc v traku, protože ten blinker používáte docela dost a nechcete, aby to bylo nějaký otravný. Nevím, jestli se mě to jenom zdá, ale mám pocit, že je trošku pomalejší převodovka. Trošku pomalejce jako přeřazuje, no. Že mě v té naší skány třeba přijde jako rychlejší, ale nevím. Třeba mě to fakt jenom přijde a žádný rozdíl v tom reálně jako není, no. A takhle jako zrychluje pěkně. Já teda nevím upřímně, co máme za tu motorizaci, jo, protože to tam samozřejmě není napsaný. Nevím, jestli to není někde zvenku, to se ještě podívám. 640, že bychom měli tu 640. Nevím. Je to možný. Že ta 640 na té kabině označuje výkon motoru. Teda kabina se dost naklání. To takhle naše skány se teda nenaklání určitě. No to odpružení je takový zvláštní. Jako je to samozřejmě první verze, člověk to musí brát trošku s rezervou asi, jo, protože vyšlo to včera. Konkrétně dneska je 17. a vyšlo to včera, takže 16. to vyšlo. Května. Ale teda, no hodně se to naklání teda. No to tady jde úplně vidět. Teda, že by to bylo třeba tím návěsem aj, ale no ne, to návěsem to nemůže být vlastně, to je blbost. A jo, my musíme jet. No jasně, ti se tady srazí. Teda přijde mně poslední dobou, že potkávám nějak jako hodně nehod, co se týče těch AIček. Přitom nemám žádný mod na AIčka, takže jako hodně zajímavý. A není to odpružení, to podle mě bude to track stability. Zkusíme si to změnit. A zajedu tady na kraj. Tak. A to bylo track stability. Jsme měli 0. Tak dáme třeba 1. Ale. Track stability. Tak, mezera 1. Uvidíme. Ale to je zase myslím úplně to maximum. Nevím, jak bych tam měl nastavit jako půlku. Máme třeba 0,5. Zkusíme. No je to lepší, ale jako teda musím říct, že se to fakt jako hodně naklání, to jsem teda nečekal. Jinak u toho voliče světel tam můžete si všimnout, že tam je poloha 0
Druhá poloha je auto a pak jsou vlastně parkovací a klasický potkávací světla. Jak vidím, tak vlastně člověk zapne parkovací, přeskočí to, tu polohu auto. To je třeba škoda, že nemají vlastně tady ještě automatický světla. Ale jako už mají automatický stěrače, takže tady traky, dá se to tam v menu nastavit, takže si myslím, že automatický světla jako nebudou do budoucna problém pro vývojáře. Protože třeba by se to hodilo, když člověk jako jede do toho tunelu, tak tam jsou samozřejmě světla povinný. Aspoň teda jak jde, ale tady třeba jo, ve Španělsku. Tak my jedeme ale 95, takže trošku zase zpomalíme. A nevím teda, převodovku bohužel nezjistíme, ale při 90 km/h máme na 12, na 12 točíme nějakých 1150 otáček, řekněme, no. Což je docela v pohodě. Teda ale vadí mi, jak se to naklání. Jako říkám, nejspíš na tom ještě bude nějaká práce, ale jako tady nejedeme vůbec do prudké zatáčky. A teda naklání se to fakt hodně. A návěs se ani jako nenaklání, my se nakláníme více jak ten návěs, no. Ještě mě napadlo, jestli to nemůže být přes to tuho zavěšení kabiny. Přes to suspension stiffness. Já to zkusím. Jo, to jsou... Ježiš, jak se to teďka vypíná. No, to vlastně můžu vypnout tady. Tak, já to schválně zkusím. Nevím, jestli to můžu změnit jako tak tady. Suspension stiffness, tak dáme třeba 0,5. Ne, to se prostě pořád naklání, to je strašně, je to hrozně divný. Něco tam prostě není jako v pořádku, podle mě, jo. Já to tam rychle změním. Tak, dám to zase na nulu. A dám ještě na nulu track stability, tak. To bylo track stability určitě. Tak, rychle, rychle jedna. Jo, to bude ono, to bude to track stability, no. No, už to nebudeme měnit, takže to je akorát taková teda... To není určitě feature tady toho tahače, jako to je... Na 100% to by bude nějaká chybka, jako jo. Říkám, zvuky teda jako jsou dobrý. Na to, že to je originální tahač z ECS software, tak jsou fakt dobrý, ale myslím si, že nějaký šikovný modér je brzo nahraje. A bude to ještě lepší. Bude daleko lepší požitek z jízdy, protože ty zvuky dělají fakt hodně. Třeba na naší Scanii ty zvuky dělají fakt strašně moc. Jo. A pak má člověk takový lepší jako pocit, no, z toho tahače. Tak máme tady... Jasně, máme tady retarder, to je super. Já když se podívám, on se jako naklání ten náklad, no, tak jako může to být teoreticky nákladem. Jako může to být nákladem, no, je pravda, protože on ten náklad je docela těžký. Když 16 tun, to přece není tak těžký. My jsme vezli ze Scaniou daleko těžší ty náklady a tak se nenaklánilo jako v zatáčkách. Nevím, no.
Nejsem si fakt jistý. Aha, sorry. Já jsem myslel, že budeme tady sjíždět a my sjíždíme až tady. OK. Ale je teda z tracku jako pěkný výhled. A trošku teda za mě moc tady zabírají místo právě ty zrcátka. Ale ty kamery by tady mohly být fakt dobrý jako no. A musím říct, že teda když jednou budeme kupovat nějaký další truck do firmy, tak určitě to bude man, no. Jako fakt hodně se mě líbí. A myslím si, že s ním musí být docela i jako zážitek jezdit. Možná to dopadne i tak, že si koupíme ty Many 2 jednou v budoucnu. Jeden bude ta 8x4 na tahání právě nadměrů, i když to můžeme nechat třeba na Mercedesu nebo něco, ale ta 8x4 je taky pěkná prostě v tom u toho Mana. Fakt se mi to líbí a i s tím jiným nárazníkem. Uvidíme no. Uvidíme, co jednou koupíme. Tak, ale my už jsme teda tady ve městě Gion, takže už jenom pár křižovatek a jsme na místě vykládky. Tak, tady máme jako ostřejší doprava. Teď se to nějak nepříjemně škube, když jsem zabrzdil. No, podle mě tam fakt nebude něco jako v pořádku, co se týče nastavení prostě toho odpružení, jo. Protože podle mě se to takhle chovat jako nemá. A tam najdeme na chodník. Na druhou stranu si myslím, že to není nic, co by se jako nedalo nějakým lehkým pečem jako opravit, jo, takže. Takže asi tak. Tak, tady pojedeme trošku pomalejc, protože je to tady docela úzký teda. Tady máme jak zatáčku doleva. Tam asi na té křižovatce. Na těch světlech, OK. Jako jinak takhle pěkná souprava i máme vyplet ten maják. Ale ty zvuky jsou fakt dobrý teda. Fakt se mě líbijou. Já jsem si říkal, kam jedem. Takový skútry tady. Tak a kam nás to zavede teďka? Tady doleva. Ty ředitelné nápravy fakt pomáhají hodně. Tak, já jenom teda půjdu na obhlídku, protože já mám takový pocit, že tam až za tou budovou zatáčíme. Teda tady budeme nechávat. Přesně tady. Ty jo. No takže se tam musíme nacouvat. Můžeme semka, teoreticky, takhle vybočit, no je to jako jedno, jo, ale OK. Hm.
Co, ať to máme trošku těžší. Můžeme tady doleva. Žádný zátaras tady není. Takže proč bychom nemohli? Akorát jsem si to udělal složitější tím, že tady budu teďka špekulovat, kam až můžu točit. Tak, podíváme se zvenku. OK, už můžeme točit. Ono to docela bude jako easy. To tam zaparkovat. Tak jinak teď vám nepouštím kameru na volant, protože teď musíme trošku doleva, bacha. Doprava teda. Protože to je kontejner. To nedořeknu, tyjo. Protože mám nataženou ruku na myši, abych ovládal hezky ten, abych ovládal tu kameru. Protože potom se jako dokážu hezky jako a rychle jako rozlížet. Tak bacha tady na ten kontejner. A my už bychom to potřebovali teďka zlomit. Kolik tam máme místa? No, taky nic moc. Ty ano. No my to asi potřebujeme zlomit ještě dřív. OK. No není to tak easy, jak jsem si teda myslel. Protože tady už máme... Už nemáme moc místa. A my to stejně ještě potřebujeme trošku zlomit, takže to uděláme takhle. Tady bude mezera mezi těma betonovýma volovinama. Ano. Takže tu mezeru využijem. Jo, teď jsme před nima, ale teď zase máme už blbě návěs, takže potřebujeme takhle. Tak a ještě budeme točit na tuhle stranu. Tak. Sorry. To jsem jakoby nechtěl. Ježíš, no, stěrače, tady mě to pípá celý, ty vole. OK, tak. Ne, špatně točím, pane bože. Tak jenom trošku. Musíme si dát bacha tady na ty popelnice. Nízký tlak vzduchu. Tak musíme chvilku počkat, musíme to nafoukat. Si myslím, že když budeme držet otáčky vysoko, tak se nám to nafouká. No a to je furt to brždění. To jako by mohlo víc, myslím. Je potřeba teďka doleva. Nízký tlak, tyjo, my už jsme skoro tam, ale... Ne, prostě se nehne. No to já tak, no, tady jsme málem... Tady do toho plotu, nebo co to je, tak jsme...
Už nám to dovolí. A jako to bych to ještě srovnal, ale asi to nebudem pokoušet, co? A jo, budem. Já jsem fakt hroznej, ty, já si to dělám sám. Já si to dělám sám, tak. Teď už to bude asi OK. Au, už jsme tam dokonce narazili. Takže tak, máme srovnáno. Všechno nám to tady pípe. Tak. Takže my jsme hezky dojeli. Upacha. Na konečnou destinaci, takže můžeme dát téčko, ať se nám odpojí návěs. A jako za mě teda MAN byl jako super, no, takže... Byla to úspěšná testovací jízda. Dokonce nějaký XPčka jsme taky získali. No, trak se mně hodně líbí a myslím si, že si ho v budoucnu pořídíme jako druhý trak, takže... Takže se máme na co těšit. No nic, už to nebudu dneska prodlužovat, doufám, že se vám tady tohle představení toho novýho MANa líbilo a příště budeme pokračovat klasicky z naší Scanii. Pořád jsme v té A koruně, jak jsme tenkrát zůstali. A na tom odstavném barkovišti a pojedeme z té zajímavé firmy. Tak jo, takže díky moc a příště zase čau.